Takže čau, tady je Kuře.cz, u hry Euro Truck Simulator 2 multiplayer. Jsem tu z Ladisman.cz ze skupiny Nemax TV. Jo, všechny vás tady vítám, čau. Tak a mohli bychom začít hrát. Tak jedem. A teď by mě zajímalo, kdo si veme zakázku. Jako mohl by si ji vzít asi ty. Proč jsi neotočil? Jako, Ty krá... dobře. Se ti to neotevřelo? No, já jsem to viděl buglí. Aha. Já bych asi jel... Sorry. Pojď, já jsem se tě like. Jo, sorry kámo, Já jsem dal kočku. Takže na červenou budeme jako podle předpisu, jo? Jako jo, no, já bych to taky dělal takhle. A kámo, kam jedem, nějaký zakázky? Já bych šel doprava. No jo, do Traudex. Jenom doprava. Mhm. A ty stojíš ve špatném kruhu. Tyhle vypni si ty houkačky, mě to tak sere. Houkačky? Jako myslíš majáky? No majáky, to je jedno, ale bliká to. A jako tady nejsou zelený, nebo co? Já nevím, jeď. Tady čekátka. Tyhle, tak to bylo, ty krávo. Tak jste si mohli všimnout, tak já vyjel a hned na to se rozsvítila zelená. Jako, tak to bylo dobrý. Ale furt blikáš kámo, jako docela si teď porušil dost těch. A já tu vidím, ale vlastně já když si vemu zakázku, tak ty mě neuvidíš moc těch. Ty uvidíš možná prázdnej valník. Nebo jakoby prázdnej ta. Hele, já bych jel do Kielu. Kamže? Do Kielu. Do Stokis. Hej, nemáš z Prahy do Dresdenu? Ne, nemám. A do Karlizle? Ne, já tam mám akorát jeden, já jsem měl ten do toho. A Glasgow? Jo, to je jedno. Tak ty pojedeš. Mhm. Se tady otočím. Mě to aspoň pojede rychlejc. Tak máme návěs a asi můžeme vrazit, no. Kde seš? Jo, tamhle. Kam abych se taky mohl rozsvítit teda. Jo, ale já bych měl válkoj. Blikáme. Tak jedem. Tak jedem. Tyhle, to bereš jako nějaký jeřáb nějakýma vole barvama? To taky jako, já nevím co to je, ale... To je pyrotechnika, se to tak jmenuje, no. A, hele, já musím jít na tebou, protože nevím kam jedem. Vlastně já si to můžu označit na mapě, viď? Jo. A kam jedem? Do Kielu, do Stokis. A to je kde jako? Město. Já nevím. Počkej, Kiel, to je úplně nahoře. Nejvyšší bod, jakoby. Vidím. A do Stokis. Stokis tady. Dobrý, mám to tam. Dobrý, tak máme zajet. Zelenou? Mhm. Já stál v blbým pruhu. To je Tam. jedno, to neřeš. Ty máš volant? Ne. Ne? Neřídím na volantu, já řídím přes ty šipky a tam mám tu intenzitu toho řízení. To můžeš vidět, tak zatáčím pomalejc, takže teď zatočím víc. Já zatáčím pomalejc, protože já to nemám nastavený. Já jsem se na to vypadl. Počkej, teď ne, až teď. Brzdím. Přednost, nikdo nejede. Jebat na přednost. Asi bych si do toho mohl tady žrát, jo? Kámo, nediv se, kdybych tě předjel. Ale to se asi nestane. Kámo, jo, počkej, že by. Hej, jako... Máš tu Mach 80, že? Ty vole, co děláš? Jinak kdybyste se ptali, co žeru, tak žeru od nejmenované značky takový ty čokoládový piškoty.
A myslím, že jsou višnový. Jo. Jo, tam ty, já myslel, že, jo, piškoty. To Mhm. jsou tam ty od toho. Tak nemůžeme dělat reklamy, že jo? To jméno. Kamo, na pohodu mi to všechno jede, takže jsem rád, jo. Mě taky, já tady kličku a Tě vidím před sebou. vidíš mě kličkovat. Jak ten nejmenovaná osoba, když jsme hráli spolu, mi řekla, jsme dělali drifty do zatáček, to jsem mi ještě fungoval volat, tam jsem. No, tak mi řekl, že až, že se mi to vymyslí, že vyletím, no a já vyletěl hned další zatáčku. Pamatuješ, no? Vždyť jsi hrál se mnou, ale. Jo. Ty, prostě nejmenovanou osobu. S jedním kamarádem, prostě s tím, s Warchildem. Jo, s Varčidlem. Oh. S Varčidlem. Aha, tady mě... Já jsem trošku naboural, jo, když jsem tě hledal. Počkej, a kde seš? Před tím tunelem. Já zpomalím na 80, to mě jednou nejdám si tempo, na 78 tempo. Mám 4% určitě. S Varčidlíkem. Kam máš to uslyší? S Varčidlem. Ne, s Varčildem. A to mi to řekl a prostě jsem vyplácel. Tak teď ne, že by se nemělo pít ani jíst při řízení, tyjo. To asi ne, no. Ale někdo ze Steamu jsem si měl aspoň vypnout ten... Stop! Steam? Jsem si měl aspoň vypnout ten Steam. Ne, tady je odpočívadlo, že bych na tebe počkal. A už jsem dojetej skoro. Na tebe počkám, budu hodnej. A dík, no. Takže zastavíme. Nezapomeň vypínat Co vypínat? video. Já jdu to. Já myslím, že to do mě napálí. Tak já škoda, že jsem to neviděl celý. Jak si zahrnul na tu benzínku, ne? Jak jsi ještě zahrnul na tu benzínku, ne? Jinak jsi to tam zaparkoval, kámo. Ale myslím, že to odjedem ještě. Já si natankoval plnou nádrž. Já mám plnou, ne, mám skoro plnou. Já chtěl mít plnou. Ty kráso, já se ještě si ti vysmívám, abych tě předjel, ne, abych byl před tebou strašně. A on to nejde do pangejtu. Do pangejtu. Do pangejtu. To se vodí Kámo, dál. hele, jako... Ty demente, vole. Se tady motá jak voděralej, vole. Co ty víš? Já hledal tlačítka na troubení. To dá. Hele, jako ty jsi mi ztratil z dohledu. Může mi se jaký vypnout motor. Aha. Kolik máš procent? Asi 30 jsem viděl, ale já jedu za tebou. Mě vidíš? Mhm. Jo, já tebe taky. Jsem necelých 100 metrů za tebou. Ono ty zrcátka moc jako nevidí, víš co? Mhm. Když se třeba kouknu z okýnka, tak tě vidím, jo, ale to zrcátko už tě ztrácí a jsi strašně malinký. Ale v reálu takhle to není. Počkej, kudy máme, to je sami. Ahoj. Nahoru. Nahoru. Hlavně nespomaluj, kámo. Mě to zpomaluje samo. Tyhle se mi nal... Jak to tam krosí v lese. Že jako jsem neměl jak... Prostě tak jsem musel aspoň do strany trošku. To je dobrý, jak na ty GPS, co seš ten zelený čudlík. To jo, no a hlavně je dobrý, že tady nikdo nejede, jo, zrovna. Nejhorší by bylo, kdyby spotkal konvoj teď. Nic se neviděl. Ne, vůbec. Zpětný představ. Hej, víš co je špatný? Mně se nelíbí zelená. Nelíbí? Ne. Škoda, že to není naopak, mý přátelé, aby byli mobil. Ty jsi to vzal, vole. Ty jsi to vzal, vole. Trošku. Mně se nelíbí zelená. Bylo by dobrý, kdyby zelený byli ty, co nejsou přátelé a modrý ty, co byli přátelé. To je prostě lepší. A to je asi už taková
minimální detail, že jo. Prostě tyhle barvy, co mám na tahači, jsou asi nejlepší a bílá teda, no. A červená. Mně se líbí žlutá, zelená a modrá. Červáky. A bílá. To mě ne. A je, musím. Takže se nemáš rád. Lidi, a kdybyste náhodou nevěděli, tak budu rád, když mi napíšete do komentářů vaší vlastní, jako vaší oblíbenou, nejoblíbenější barvu. Jak si rozsvítil ty světla, ne? Kdo? Ty? Já je vypínal a zasínal. Já jsem se koukal, že mi to nějak moc svítí. Ty počkej, my si žijeme. Aha, jsem si říkal, že se rychle kouknu jako na mapu. Jako do GPSky, abych jako... Myslíš, že by bylo dobrý třeba zbrzdit do té zatáčky? Ne, dobrý. Ty vole, já to... Neví to... Počkej, dělaj si srandu. To si dělá. Ty jsi po mně zaháď tu sedačku. Já mám 22%. Víš, co je vtipný, tohle. Tě zkusím vzít kabinou. Poštrnout. Jako jede to, jo. Tak. Ještě neodsunu, už jsi daleko, no. Hej kámo, dobrý, vidíš to, jak jsem byl tak kolem. Tak kámo, tak tohle jsem viděl poprvé, jako ty, jo. Jsem trošku natřesený, jinak dobrý. To je 40%, nevím, že si ujedu takovou vzdálenost s tím budu. To je někde odpočít. Počkej, já nevím ani kolik mám procent, já jsem si tam vypnul takovou tu tabulku. Já mám podle mě 9, myslím, já se kouknu. Já mám... 90. Ne, 16, dobrý. Já mám tamhle dole GPSku na tom, na palubce, tak víš co, tak nechci mít zapnout tamku. Já to mám na telefonu. Na telefonu? Mhm. Ty máš stáhlý tamto. Mhm. Jak se to jmenuje? Nějak velocimetr. Velocimetr ETSS 2 lepš. Zadávače. Jo. Ale tam musíš nějak... Musíš ještě stáhnout tu samou aplikaci do kompu. Aha, no tak to nepůjdu. Ale je to přes Wi-Fi, no, že to je dobrý. Jo, tam musíš napsat tu IP, no. No, ty vole, jsem psal pokud. My jsme mohli teď udělat zastávku. No. A já, abych si, že třeba to natáčení. Jo, vlastně. Já tady mám stopky. Ty kráso. Lidi, napište mi, že jste mě třeba někdy třeba potkali v mulťáku. Mě zajímalo, jako, že si pár lidí třeba na mě kouká, jako takhle, když mě vidí v Eurotrakách. Můžu ti napsat? Můžeš, máš. V minulém popisku je e-mail. E-mail. Ještě ti tam dám adresu a číslo, že nechceš? Ne, to je dobrý. Abys mi šel zazvonit třeba na barák, nebo jako. No, já vím, kde bydlíš. Okay. Já vím, kde bydlím, no. Já vím, i kde ty bydlíš. Hej, benzínka za 200 metrů, budem stavět. Jo. Jak tam najel, já frajera, ne? Ale to bylo dobrý. Mně prostě už nešly šipky. Jo? Já myslel, že to vytočím, že jo? Protože já to mačkal, abych nebyl. Pak jsem to podrhl, protože jsem začal výjíždět a mě to tam najelo prostě. Já jsem to viděl, no. Ono to jakoby škublost, to bylo trošku. Musíš napánat tady zkosit do dotáčky. Ty vole, mám jsem nabral lampu. No dobrý, tak to bylo ještě 10 metrů od ty lampy, to z té kabiny tak nevypadá. A tamhle jede ty vole konvoj. Prej konvoj, ne? Já bych tě zabil. Mateřská loď, vole. Hej, tak. Čekáme ještě na Ladismana. Jo, já už jsem tady taky. Okay. A doufám, že všechno je v pořádku teda. A můžeme asi vyrazit, ne? Jo. Já výjíždím na to. Tak, toto video, co točím já, to uvidíte na mém kanále. A toto video, co vidíte u mě, to uvidíte na mém kanále. Na jeho kanál, nebo spíš na tu jeho skupinu, oni mají takový Nemax TV. A
na jeho, to prostě na jeho skupinu, ten kanál, budete mít dole v popisku videa na něj odkaz. Automaticky u mě. A tohle video, co vidíte u mě, by mělo být jako miniatura u něj na videu. Aby jako, to bylo zajímavější. To ano. Tak uvidíme, no. Snad to vyjde. Ale neměl bys mě pustit, ty jsi takový nebezpečný, když jedu za tebe. Okay. Mě to chcíplo. Jako fakt. Čau čau, dojeď mě, jo, já tě dojedu za chvilku. Jo, dobrý. Tyjo, nejhorší byly ty začátky, co? Co? Ale nám to nefungovalo. Ty král. Ale tohle bychom natáčeli asi 20 let tam těma. Tyjo. Asi ano. Poradím vám lidi, nenatáčejte přes Camtasia. Jako je to dobrý, když to umíš nastavit, jo, ale když to děláš na Rikolo, tak je lepší ten Bandicam nebo něco přes ty Windows to natáčení. No, já to natáčím přes Windows. Já si vypnul motor, sorry. Pohodě. Jsem se překlit místo Bčka, ale... Já zatočím. Já jsem si vypnul motor. Ale ne, víš co, ne, já chtěl dát plyn, jakože přidat, víš co, zvýšit ty otáčky a klik jsem na Ečko, že jo. Mhm. Ale klidně jeď, jak vypíná, zasíná světla, ne? Ne, mě to chcípalo, víš. Aha, Tak já mám 40%, víš, tak jako musíš to pochopit. víš co dělám? Mykám. Já to vidím, ale já vidím akorát jako, že se tě jenom rozsvícají zasínají světla, jakoby. Já vím, ale já mykám je normálně. Vidíš? Já si vypnu motor, dobrý, no, pohodu. Tak jo. Hej, jak jsi zastavil, ne, úplně. Kdo? Ty jsi super seknul. Hele, tamhle je vidět na mapě, někdo je... Kravo, to mám na rudu tam jít. Někdo jede dolů. Někdo Jo, jede tam. vidím ho, no. Lidi, Nějaký Jonaman. To asi Nemám. nějaký Číňan, protože má na začátku díl. Nebo I teda. Ale já ve svém jméně mám taky na začátku díl. Já jsem myslel I, já jsem se splet. Promiň, jako ty, to nevadí. Ale Já třeba počkej, mám lo? Hele, a co třeba Iman jako? To je taky Číňan, jo? No, třeba. A já jsem myslel tvrdý I, víš. Yeti. I Ety, no. Třeba Škoda. No, to jste nic neslyšeli, lidi, jo? Byla to škoda. Jo, no. Třeba Škoda, Že ten Yeti umřel. že ten Yeti, tyho, nedojel. Kam, a ty jsi blbě odbočil, nebo co, vole, jako. Ne, mě to přeci chcíplá, mě to dlouho na to. Já mám ten na 51, vole. Jinak potom se budu ptát, že si budám zlepšovat FPS nebo něco takového, ale já si myslím, že ne. Protože jak jsem koukal na minulý záznam, co jsem dělal, tak je to všechno v pohodě. Kámo, jedu 110 a opět motor řve. Jo, ale já už tě vidím tak rychlý, no. Jo, já tě vidím před sebou. Opět. Já mám 3 palivo. No. Hej, já už tě vidím i ve zpětných zrcátek, kámo. Zrcátek. Já jsem přímo za tebou, takže dávám do pomalejšího proudu. Přímo za mnou? Že budem zatáčet. Jo, budem. Tak ty to vidíš líp, že já mám takovou tu mapku, ale co máš na navigaci a to uvidíš o 10 metrů předtím. Jo, ty myslíš jako v tom... ty myslíš přímo v kamioně, nebo myslíš na tom? Já v kamioně na pauce. Jo. Kamu ty jaký umíš jet rychlejc, viď? Tak já ti umím. No to je jenom, jsem zpomalil jako. Jsem těžký, kolik vezu schválně? Jenom 11 tun a takhle, tyjo, to je docela pomalý, tyjo. Docela slabý kamion. Děláme pohled ze zora. Zvenku. To je na hovno. Hej Láďo, sjíždíme. Proč? Nevím, jen tak. Blbě, já jsem se ale jako lek, tyjo, jako já jsem tam začal zatáčet. Já vím, já jsem jel. Tak já jdu. Jak já jdu jako. No ručíme zásilku, no. Tak já mohl, víc co, já nevezmu nic. Tak ty, no, ono to občas vede někoho jiného, někoho jiného, protože já mám tu dlouhou vzdálenost s Zenou tam. Kolik máš ještě kiláků? 324. Já nevím.
Já na tam ty navigaci to není. Jo, vlastně sorry, jo. Je to vidět, počkej, já ti zkusím landu. Máme F5. 314. Ty to máš to kratší, no. Co mám kratší? Protože já mám, jo, aha, já už mám 313. Já mám 309. Jsi předem, takže to nějak vychází to. Víš, co byla sranda? Nevím, my jsme tady mluvili a ono by to nenatáčelo. To by bylo Ty špatné. se asi posral. Tak já to vidím na druhém, že jo? Na druhém monitoru. Jakože to natáčí? Tak to je dobrý, já to nevidím vůbec. Protože já mám vlastně Eurotracky. Mám hozený jakoby na tom. Na noťasu, ale mám propojený ještě tamhle ten, víš? Ten druhej. A tam to všechno v pohodě vidím. No já bych se tam mohl propojit s televizí. Cože to tam je? Kámo, já jedu rychle projet z benzínku. Já to mám projetý, jo. Já už mám myslím, že 100% nebo 99 něco procent už mám. Já nevím, kolik mám, neřeším, to je mi to jedno. Já jsem to docela najezdil. Už mi to chcíplo. Já taky to jezdil. Tady bych zase nemusel vytočit zatáčku. Na tomhle účtu jsem asi 4 roky nebo 5. Hej, ty mě ještě předjedeš, že jo, jak jsem měl tu objížďku. Já vím, no, tak mě stejně dojedeš. Tak Já já tě viděl. radši půjdu do prostředního pruhu, abys, když tak do mě naboural v té zatáčce. Tak v pohodě. A docela bál jsem se toho nahrávání, že se mi to začne lagovat úplně. A to by se nelaguje. Ne, teď ne. Já to A mám v pohodě. tím Bennikemem se to lagovalo. On docela snižoval FPSka. Do prdele. No a takže si máš hodně výkonný komp, tak jako to nevadí, jo. Tak jako já nemám komp, já mám notebook. Tak já taky natáčím na notebooku, ale... Tak jako, kupoval jsem ho jako, že byl v kategorii herní, jo? Já jsem ho kupoval u vás, takže jako... A tenhle byl taky v kategorii, bacha by to. Trošku jsem zasmikoval, no. Hej, počkej, tady jsem to zase mohl dát, to je úplně stejný, co? Kámo, co když nás to vede dokola? To by bylo špatný. Já, kuky kuk. Ty vole, sorry. V pohodě, já jsem stejně moc neměl, ale koukám na tu druhou obrazovku, protože jinak fakt nevidím. Co? Ale ono je dobrý, že u mě, že ono mi to začne blikat, jak to vypne. Jako, že začne zesvětlovat obrazovka trošku. Moje pneumatiky jsou v pohodě, nenamrzaj. V téhle zimě. Nepotřebuju řetězy. A počkej, vlastně ty tam máš ten Wintermod, viď? No. No já ho mám vyplay, protože mě se ani nějak nelíbí ten Wintermod. A to je normální prostě. Aha, to bude dobrý, až budou ty 2 videa, ale jeden bude mít Wintermode a jeden ne. Tak to vysvětlím, že jo, normálně. To můžu vysvětlit teď, prostě, že to video Se jinak je, že já mám vyplay Wintermod, protože mě se ani nelíbí, ani prostě ta psychika, kdyby tam byla, jak by to bylo lepší. Ale on to nic nedělá, že? Hej kámo, vidíš ten strom tady ven? Do té silnice? Já skrz něj projel. Jo, já to tady znám, tady jsou asi 4, myslím, že v silnici. To je v pohodě. Kámo. Oni než to opravili, tak... to opravili, kámo, tak to byla textura, vole, normálně si naboural do zdi, jo, takže... Asi myslím, že minulý MPčka to byla. To jsem byl rád, vůbec, že ne. Bych musel je tvoje do nějaký prdel světa, vole, na opravu. To ano, by se musel odportovat, no. Nechat odtáhnout. Kámo. No, já jsem tě ztratil, protože já jsem se ještě koukal a... Mě jeden byl v tunelu. A jo. Ale už to, tak se můžete těšit na ATSka. Už je tady mám, takže... Já si je budu možná kupovat, takže bude se mnou taky ještě nějaký video. Natočíme ještě nějaký díl multiáku. Že musíme počkat, no, protože ještě není přímo oficiální ten multiák. Já tady zastavím. Takže bacha. Jo, já tě vidím, Tak. Takže můžeme vyrazit.
Můžem. Rovnou si jíždíme, takže dobrý. Svajk, můžu zastavit až potom. Počkej, to už budem tady. Tak už je to na 177 km, to. 100? No 177 mám. Ty vado, před 5 minutama to bylo... Hej, 300. mě si nevšímej, prosím tě. Hele, jako proč to nebereš takhle jak já? Já to Kámo, beru ale všude mně se takhle. líbí úplně libovej ten sníh, jako... Jo, jak jsou ty hromádky prostě udělaný. Aha, Ty ses tam zasek. ne, mně se líbí ten sníh jak práší, víš co, když jedeš. No a já jsem si koukal na ten sníh a nekoukal jsem se kam jedu a napálil jsem to do té velké značky. Rozpizdál, něco. Já tě vidím. Tak, Hele, bukne se ti občas zvuk? jak zvuk? Že se třeba vykoukneš ven a potom to slyšíš i v té kabině? Ne, Mně se občas tak bukne zvuk, že prostě to slyším jako jinak, no, než z té kabiny, stlumeně to. Jinak můžete vědět, že mám má Cabin Resort a ještě mám ten skin, penjoby mám český tým. to, u mě to nebude vidět, protože já nemám to DLCčko. A počkej, jak vidíš můj kamion? Šedivej. Jo, jak dobrý, aspoň že tak. No on je taková základní barva šedivá. Hej kámo, jako... No tak já brzdím, protože tady v zatáčce bych tě sundal. To asi jo, bych si vzal Dakárek, vole. Jaký Dakárek jako? Čupa jak se rozseká. Jaký Dakárek? Ty tady nemůžeš odbočit, co? Kam? Teď konc doprava, jak se to? Mohl jsem. Jo, mohl. Mhm. Že já musím taky vybírat zakázky, protože já mám ten, že jo, Goinkist. No a co? No tak, že bys nemohl jet se mnou, že? Tak ale já mám nějaký gold verzi a je v tom i jako... Going East je na východ, že jo? Jo. No a já v tom mám i na východ, jako. Mám to tady, vole, píšou to tam. Mhm. Mám tady před sebou ten obal. Já jsem víš jak, ty tam máš určitě i to na západ, ne? No já tam mám na západ, že jo, a na východ, že jo? To je, na A západ kam to ještě vede? ten- Na ten západ, to je to Chorvatsko, ne? No něco takového, já nevím, prosím tě. Protože já to mám taky, nebo takového podobného. Já mám to s DLCčkama, ale... Jestli máš to samý, jsem se chtěl zeptat. Já to mám taky tak, jakoby dolů do Chorvatska, prostě ve spod to je, no. No někde tam prostě, já nevím teďka. Jak máte prostě tu, já se pamatuju, no. Na koho troubíš? Na někoho jen tak. Na přírodu, vole. Jo. Strom, čau, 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 čau. Říkám pozor, jedu, vole, bořit stromu. Moc, pro mě moc to. Velká zatáčka. Kámo, já ji prožím jako fakt dobře na to, že jsem... No ale já se převracím, že jo. Jedu z toho, Ty jedu. vole, dobře. Dobře, hlavně jeď ve svým pruhu teď. Já jsem docela dost rozjetej. Bez svým. Ježi, já dostal pokutu. Tady doprava nemůžu záhnout. Já ne, taky ne. Jsem dal ručku, ve. Jo, víš, že tohle v Německu fakt existuje? Hej, někdo jede za náma, ne? Nebo co jsi ty? To jsem já. A není to ještě někdo? Ne. Aha, to je ten návěs. Přívěs, návěs, to je jedno. To on jede někdo za náma. Návěs mě pronásleduje. Kámo, Tohle Libovinek, tady to prostě stojí ty auta. kam bacha mě selhal moto. Jo, předjíždím tě v pohodě. Hej kámo, to by selhává víc než mě, jo. A to já mám 40. Já nevím už tady kolik. O 40 a návěsu 23, takže Já jako do... mám 25. Ale já nevím, jak bychom tenhle udělali dlouhej. Jako já nevím, už to má kolem 15 minut určitě, ne? Já bych udělal tak 2 zakázky. Dvě zakázky. Tentokrát bys si vzal ty, no, protože... A někam blíž uděláme ji trošku kratší. To jo, no, aby si to potom bylo lehčí na stříhání. Přesně. Ta editace, tě doženu, No, hlavně u mě trvá strašně dlouho render. Že... to je chvíle. A já ti to video dám pak hotový, jo? Jo, Se stříhami. až si chceš, tak já ti ho potom ale taky pošlu teda hotový. Nebo... To tvoje, jako, tak můžu tam dát taky tu miniaturu, víš co? Ale u mě to bude jakoby dost náročný, jo.
docela jo. No i když nebude vlastně, tam je někdo jede? No. Počkej, a ty máš nějakou jako grafiku nastavený? Já to mám na střední. Já to mám na vysokou. To ne, protože mě by se to začalo jako... A teď se mi to parádně Počkej, vlastně na střední natáčím s Bandicam a jako to, a když bych to dal teď na vysokou, no a nebudem to riskovat radši, vole. Přesně. Ještě bych Teď se přišel... mi to jeblo, já se bojím, že mě neslyšíte. Já tebe slyším, takže... No, jako jo, já myslím jako, že ten Bandicam přestal natáčet třeba zvuk nahrávat. By se mi to stalo. Traktory! Taky se mi líbily. Hej kámo, my už jsme tady. Mně se nelíbily. Já jenom upozorňoval na traktory. Je, ale víš, jaká je moje úplně nejméně oblíbená mapa? Teda. Jezdit do Linzu. Jo, jako já to jsem začínal jezdit. No to se Dobrý, vždycky začínáš. Skrz stěnu, ty vole, dobrý stromy, skrz zeď. Tam byly. Ješ. Za tebou. Jo, už to vidím, no. Tak dobrý laker, kámo. Kámo, ty jedeš proti směru? Ne, já jsem tady vymlátil, kámo, to až uvidíš. Já tě totiž viděl, jak jsi vyjel do protisměru a ty si asi vzal svodidla, co? Já vzal svodidla, ale já jsem prostě jel. A jel jsem prostě po třech, že jo, po straně jedný jsem jenom jel. Kámo, tady jsem mi trošku snížil FPS, Narval jsem to do svodidla. Ale dobrý, jede to. Jak jsem to do něj narval, tak se mi to převrátilo zpátky, ten háč. Takže se mi ulevilo. Takže, 100 keys. Víš co, tady byl v tom multiáku, že tady to fakt nemůžeš odentrovat, no. To ne, no. Hostejn tam. No, tak to už projedu. Jebat na to. Nic jsme neviděli, diváci. Nejel jsem na červenou. Vůbec jsem nejel na červenou. Já jsem měl zelenou teda, jako no, ale... Já měl červenou. Tak já se rovnou volnu... Tak jako, v jakém že jsme to městě? V Kiel. No tak já si tu vole nechám odvíslet do toho, protože... A kup si tady rovnou garáž. Ano, proč? Ty tady máš garáž. Krása. Já ji mám všude, v každém městě. Já teď nevím, jestli mám tady městě. Necháme se to opravit. To já taky jenom, jo. A teď musím parkovat. Ale teď jsem se jako kvůli tomu mulťáku docela dost naučil parkovat. Sice nevím, co bych dělal, kdyby tady nešlo projíždět těma návěsama. Jakou hezkou barvu bych si mohl padnout? Ne, nechci. Kámo, nevím, jestli je hezčí tohle. Nebo tohle. Myslím, že to je rovně. Tak, odpoj. Poškozený, jo. Omezená testovací jízda. Tak je to dobrý, jo. Já vím, omlouvám se lidi, já vím, nemělo by se to, ale tak dostal jsem 0 XP, ale... Mě to ani nějak nevadí, můžete vidět kolikátá jsem úroveň už, takže... Kolik seš? 106. Já stoupám na mě. Já se kouknu na mapu, kolik mám prostě mám. Mám 94% celá 26. Já ti řeknu, kolik mám já. 99,99. Já to nemám projetý tady v tom městě okolo všude, takže to si projedu teďka. A potřeboval bych ty A lidi, já se teď podívám a udělám menší střih. Jako fakt ne, jo? Ne. Já si prdel. Já jsem to fakt nenatáčel asi. Počkej, já si to budu zkontrolovat. Protože teď se mi nevyplo video, víš? Počkej. Poslední... Pohodě, já tě zabiju. Já sebe taky. To je jedno, tak tam udělám menší střih, no. Zase jako předtím. Děláš menší střih, no tak jako... Nevím, kamarádovi se nepovedlo video. Já nemůžu ani najít to video teď. Je tu hezký sněhy. Ale tak já jdu zatím k tobě. Já teda musím koupit tu garáž. A třeba už ji mám koupenou, tak si jenom vylepším. Jo, víš, že když pojedeš v protisměru... Chceš něco říct? No. No. Co je? Natáčelo? Mně se to přestalo natáčet na tý... Já jsem to asi blbě odklik na TT. Benzínce, Jo. Na té benzínce. Takže od té doby se tě nenatáčelo?
Ne, ale tak to je jedno, potom udělám to. Já to sestříhám, takže pro mě to nevadí, že jo. Já si to sestříhám, já mám ještě nějaký starý záběr, takže jako... Tam vložíš jako starý záběr, jo. Ne, prostě vystříhám, jako řeknu, že tam byla chyba natáčení. Tam byl nějaký... Tam musí na to... Ty vole, já jsem... Fakt, ty vole. Ty jsi to přijal trošku, ne? Ne, já to nepřejel, já to předjel ještě. No, tak jako na pohodu, no, tak já si jdu opravit. Takový teda, pro něj šedivý kamil. Hej, tak já si tady vemu nějakou zakázku zatím. Takže lidi, já se omlouvám, ale teď jsem zjistil, že mi to nenatáčelo, takže tam bude takový trošku větší střih. Ale teď už se pokusím, aby to natáčelo, takže všechno tam bude v pohodě. Pojedem do Verony, ne? Verony? Tak čekej, ještě neberu tu zakázku. Ne, ty vole, Verona, to je dlouhý, vole. Kolik? To je nějaký 1000, ne? To je přes celý Německo. 1200 km. Já bych vzal tady, můžeme 200 km. Tak jo, A nebo 719, a to je taky moc. tak těch 200, to bude stačit na těch... Bereme 223, no takže tady Ladíš má, nebo bude mít kratší video. Jenom o trošku. Počkej, Asi tak tak o 5 minut, no. O 5-6 minut. to si ale asi z toho ještě zkrátíš asi i tu moji miniaturu, ne? Aby to bylo jako, víš co, aby pak neběžela. Tak já když si dám kratší video, tak si udělám další outro, že jo? A nebo tomu udělám takovou povídačku na chvilku. Jo, čau. A teď mi řekni přesně kam. Sluga, počkej. To bych si mohl zapnout mapu, viď? Takže, prosím tě, jedem do Roštoku. Je to hned vedle toho města, vedle toho Kiela napravo. Aha, a přesně? No a to je jedno, tam prostě jedem do Rostoku, no. Ten Trade Aux. Jo, OK. Mám to tam nastavený. A můžeme jet? Já se bojím, že to postavu. Ne, já peru pomalu za tebou. Ne, jsi přede mnou, já se bojím, když jedeš za mnou. OK, tak já tě pokusím předjet. No teď je... Tak... Třeba bude zase ten menší fail, že když odjedeme takhle zelená. To ano. Škoda, že není vidět, že koukám z okýnka, to. Tak já si stopnu vedle tebe. Ještě. A už tě vidím. Čau. Už jedem. Jo, čau. Hej, svítím vůbec? Jak se u toho tvýho jména ukáže vždycky jaká ta trumpetka, ale. Jo, no. Jakože troubíš, no. Teď už to nehoučí tolik ten kamion. Nehoučí. A hlavně mi řekněte do komentářů, že si bys, jako, co má... Prdele. Nikdo jsi to nic neviděl. Ani neslyšel. Co máte nejradši za tahač v Eurotrakách? Za mě asi teda MAN, Volvo a Scania. Mercedesy nepodporuju. Taky mi můžete napsat do komentáře, kdo bude mít hru American Trucky. Můžete to napsat. Se pochlubíte. Tak já ti tam hned napíšu, můžu. No jasný, asi dám video. Já ti to napíšu na minulý video. Kámo, tohle je jako livestream, tyjo, tak jako... Jaký livestream, vole. No, pro tebe a pro mě takový stream, že jo? Jako naživo, já ti to tam hned napíšu. Jo, jasný, dobrý. Já A pošlu zprávu na mail, ty dám mail. Na face. Kámo, já vidím, jak tam ujíždíš za ty kopečky, jo. Je tamhle balón. Vidíte ten, počkejte, vidíte ten balón? A jo. Já trošku zpomalím. Takový fialovo, žluté a hnědej dole vespo, takový vypadá. A je tam i zelená. Tamhle voral traktor. Prostě budeme popisovat. Voda, silnice, Tady nějaký kůly. voda, elektrický dráty, most, značky, zase svodidla. Ale jako to by stačilo. Dobře. Chápeš? Jo, Konec. dobře.
Tak jo, tak já se pro vás tohle loučím a čau. Ne, jako, myslel jsem tě. Ne, jako lidi, nemyslete, že teď to končí. Teď to nekončí teda. Teď se to právě rozjíždí. Teď právě začala ta chvíle, kdy mě to přestalo natáčet a... Počkej, ty teď zase nena. Teď si říkal, že to máš vedle to, že to vidíš. No vidím, ale já jsem potom přestal všímat, že jo. Ale ne, ty to natáčí už, takže nepohodu. Jo, dobrý, no. Já jsem se zažral do hry, že jo. Kámo, tady ten driftík jenom. Dobře, já, ty vole. Jsem si dal Lesa. ručičku. Lidi, jako nikdy nedějte tohle. Uííí. Uííí. Já to radši nevidím, ale ty vole, prosím driftík. Já tě ani nemám v tabule, v pohodě. Já tebe taky ne. Protože jsme od sebe asi víc než kilák, no. Ty král! Pomalu. Nic, to jste neviděli lidi, to jste neviděli. To prostě nějaký tady, nějaký jantar prostě postavil takovou blbou zatáčku, no a prostě ta se nedala přehlídnout. To tu nevidíte prostě, tu nemůžete vidět ani. Se prostě dala přehlídnout. Hej, už jsi byl tak u takový ty budovy s těma vláčkama. Jo, už jsem dávno. A Já mám 135, tak já na tebe trošku zpomalím. to byla ta debilní zatáčka, jak jsi říkal. Mhm. No, dobrý, tak tam jsem taky navykl. Můj náklad Mám má jsme od 7. sebe 570 7. kiláků. Metrů teda. To by byla blbost, jako. Jsme s tím, s Warchildem natáčeli a vlastně to, ono mi se to nepovedlo, potom mě to blbě renderoval a každý jsme jezdili svoje prostě. S varčidlem. Warchild. Čidlem. S Warchild... Čidlem? Krávo. Jsem se prostě spletl. Si dám teda omezovačku tempomat, protože už mě to nebaví nějak držet moc. Válečné čidlo, vole. A ještě další úkol. Tu už budete mít 3 nebo 4 úkoly, já už si to pamatuju. Tak mi napište do komentářů, jakou hru bych měl ještě natáčet. Kromě Eurotracku a American Trucku. To už je jistý. To je jasný. A pokusím se, ještě co se budu, teda můžete se těšit, ale neslibuju, že to udělám. CSko. Ne, CSko, ty nechci natáčet, to jsem říkal už i v minulém videu. Ale car mechaniky, 15. A myslím, že u těch, ne, nejdou hrát. To je škoda. U American Truck Simulator bude speciální host. Já. Jo, ano. Ale já nevím, jestli budu mít. Já vám to budu komentovat. Vidíš to, ne, co jsem napsal? Co? Ne. V chatu jsem to napsal. Když to mám ty vole, já to přejel. Hele, počkej na mě na nějaký bůh. Odpočívadle. Tady je nájezd na dálnici, jak já počkám na před nájezdem. Před nájezdem. Vidíte lidi, Jarda neumí jezdit. Dobře. Kuře, Jarda, to je jedno. Ne, tak já víc co asi docela pletu, protože už předtím i tomu Warchildovi jsem říkal jménem, takže... No veď jakže můžu říct jeho jméno, když tak když se spletlo. Čidlo. Hlavně... Hele, jako nemyslete si, co jsem teď řekl za jméno, že to je jeho jméno, co jméno je úplně jinak, on je Fantomas, víte. Jo, já jsem Fantomas. Já jsem ten... On se jmenuje Tomáš Čermák, přesně. Jdi do prdele. Takový chudák. Ne, to taky bylo nějaký náhodný jméno, co mě teď napadlo. A proč ho teda znám? Já ho teda taky. Normálně si ho vyhledejte na Facebooku. A pořádně ho zhejtujte. Jo no, zejtujte ho. Jsem to já. Čekám tady na dálnici. Já zase dělám Dakary, vole. Já si tady opřu nohu o komp. Jako já sjedu ze sněhu a dostanu 7%. No, jak si mohl drcnout přes nějaký ten, no. Teď jsem to málem nevěděl. A papám.
You can do first stop your track. Stojíš to je. Nemax TV. Ty to vlastně uvidíš, jo? Co? Že já preferuju náš YouTube kanál. Jo. Ale jako zůstane ve svém pruhu, prosím, jo? Já tě viděl za mnou, ale co děláš? Byl jsi vedle mě. Počkej, můžu dát tečko za jízdy? Ne, nemůžu, škoda. Co je tečko? No to, že jo, tím, když stojíš, tak upustíš ten. Jo, no to bys byl hodně velký čurák, jo. Víš, co by to byla, víš, jaká by byla prdel, kdybych to tam nechal. A ty bys třeba do toho napálil, kdyby se za mnou. Ale mně se stalo jenom na tom mostě, jako ty se jenom vytočíš a už to do tebe napálím taky, jo. Teď už to máme zase ujetý, no. A? Kolik ještě? Asi já mám 20 kiláků. Pokutička. Taky jsem to dostal na tom samém místě. Jo, budem si, že je tak, jako že si dáme blinker. Tak takhle blinker, ano, takhle je správně blinker. Jako Lády, já si teď budu myslet, že jako někoho předjíždíš. Tady bude konec mi. Tak tady zatočíme. Mě to ubralo. Takhle máme hezkýho kamionu. Motor selhal. Aktuálně. Dobrý. Kolik máš procent? 50 ku 16. Já mám, kámo, 2, nebo kolik jsem teď koukal? 15. Ty jsi odjel? No já jsem dole, je to jede normálně. Máš... Já tu zas krosím Dakárek. Tak jako lidi, teď se moc omlouvám, ale ty lagy. Tady je moc lidí asi. Ne, tady není moc lidí. Toho jména dole si nevšímejte, jestli vám teď vyjelo, že někdo dotyčný hraje Counter Strike. Mě to taky předtím vyjelo od kámoše. Hej kámo, kolik tady je lidí se stejným jménem. Kde? Podívej se do tabu. Nemáš zač. Myslíš to Ašku? Jo. Kámo, to je konvoj. No na hovno, to se mi tady bude jebat. No a hlavně ty tam nezastavuješ, ty zastavuješ na druhé straně, no. Už se mi to začíná lagovat. Mně už se to laguje jakou dobu. Takže asi bude potom dobrý, když bychom trošku od toho města vyjeli. Ta převodovka jak za to, ty vole. Bylo dobrý. Jako, já nenastartuju. Ty kokos. Ty mě vidíš? Co? Tam je lidi jak sláví. Je no. Já se jdu toho podívat, co je tady za tahače. Tvé, teď se bojím, že už mě neslyšej, ty vole. Natáčím 13 minut. Ser na to, už jsou poslední kousky, jedu. Bandicam má ale maximálně 10. Hej, já to teďka nezaparkuju, jo. Myslím, že ti to kámo nenatáčí. Proč myslíš? Protože máš 10 maximálně u Bandicamu. Nebo ty máš koupenou verzi? Co? Nemáš, co? Koupenou verzi. Čeho? Bandicamu. Ne. No, a to máš jenom 10 sekund. 10 sekund. 10 minut. Na videa. Musíš mít jako já, vyšmelený, ne? To tady jsou Renaulty. To, jako já tady budu dělat reklamu Renaultům? OK, tak tady můžete vidět Renault Truck. Můžu vám ukázat, co tady je za kamiony. Ano. Kámo? Fakt? Tak dobrý, aspoň tak. No a kdo tady máte? První Renault, druhý. To jsem nepochopil, jaký mezi nimi má rozdíl. Máte už ten lepší.
Prosím Zase? vás, nehejtujte mě, že neumím parkovat, prostě. Nemám volant, nejde mi to. Hej, Já ho začnu hejtovat. Hej. Neumí parkovat. La- Nauč se parkovat. Každý to umí líp. I děcko to umí líp. Ladismane, Ano. kolik zůstal peněz? Já 72 500, myslím, že. Já 83 750. Kolik zůstal expu? 0. Já 9. Kámo, Já jsem měl ale expresní zásilku, nebo urgentní agla. to nevadí. Hele, dojde do toho Renaultu. Kámo, tady je fakt celý konvoj. Já aspoň tady se mi to neseká. A kde seš? U Renaultu, jakoby úplně vzadu na té mapě. No dobrý, Jakoby ale já jsem... druhý výjezd. Já se po několikátý, už asi po druhý, nechám odvíct zase. Dobrý. To je pravda. Vidíte náš krásný kamion? Vidíte, já nepreferuju žádnou značku. Nikdo nemůže vědět, co to je? Já tam mám přesto klaxony. Ty krásný trubí. Já taky nepreferuju značku. Aha, já bych si mohl pustit motor, ale... Proč? Aha, já mám nízký tlak vzduchu. Tak to vypadá... A tak to si pustíme majačky. A majačky už máme. Kámo, jak to zní, ne? Když je to rozbitý. Hej, přijď za mnou, tady se to neseká. Jo, jsi tamhle, OK, tak já jdu. Takže nikdo z nějaký strany. Kašlu na to, jsem jako trošku neslušnější. Nikdo jste nic neviděl. Já jsem tu červenou taky neviděl. Ty vado, tohle mě fakt štve. Lagy? Ne, nízký tlak nemá to tak. Já to teď nějak chvíli. Tak si to vypni, ne? Že lidi tady můžete vidět kuře. Kuře, nabouráme do kuře. Kurve. A dělám si srandu. Co jinak bys mnou projel, ale. Proč jsem to Co to byla prdel? Kdyby to kámo, kdyby to fakt fungovalo, jako že bych do tebe naboural. To bych tě zabil. A, what the fuck? Já to nemám něčí hlavu jako. Tam si stála Scania, no, Streamline. Jedna věc jsem. A jo, no, s cisternou, Tradeox. Tady má- Tradeox. Tady máme jedno zmutovaný bojem Manska, no. Tak se pojď stoupnout tady. To nejde, já mám ten nízký tlak. Jo, furt. Jo. Jste úplně vzadu, ale... Tak si pojď stoupnout vedle mě. Ne, žádný takový, no tak jo. A už couval jsi. A to se jen spustil zpátečku. To jsem zkusil zpátky. Počkej, ještě? Ještě? Hej, proč nemáš to 6x6? Já to nemám rád, mně se to nelíbí. Ono to stejně má stejný výkon. Takže lidi, já bych se pro vás s váma pro tenhle díl asi loučím. Já asi taky, co? No ty bys měl asi taky, no, nebo jakože si tady s nima půjdeš, tak já ti to jako nechám puštěný, no ale... Ne, to je dobrý. A tak čus! Čus. Let it go.